manžela, ale hlavně skvělého přítele Michala Mejstříka. Ještě jednou dobrý večer vám všem. Dnešní večer připravili a ten večer, který je věnován odkazu Michala Mejstříka, ekonom, filozof Tomáš Sedláček, viceprezident Svazu průmyslu a dopravy Radek Špicar, Dita Tesárková, Ondřej Hrab, který je ředitelem divadla Archa. To, že se dnešní večer odehrává v divadle Archa, rozhodně není náhoda, protože Michal Mejstřík byl dlouholetým členem správní rady tohoto divadla. Dovolte mi, abych uvítal v sále Janu Rajchovou, Martina Kratochvíla, Tony Eckermana, Lucii Brindovou, Elišku Krohovou, Radka Špicera, Ondřeje Hraba, Tomáše Sedláčka a Ditu Tesárkovou. Další hosté se k nám připojí nejen z České republiky, ale z celého světa prostřednictvím online. Ještě jednou hezký dobrý večer. Zmiňoval jsem, že dnešní večer bude členěn do 4 částí. Ty jednotlivé části by měly pokrýt, i když je zjevné, že se to díky Michalově rozptylu, tak říkajíc, nepodaří, protože Michal byl nejen významným ekonomem, ale zároveň i člověkem, který miloval umění. Je zmiňováno jeho režírování v Dobřichovicích a ochotničení, ale Michal se zasloužil i o film a to bude první blok. V dalším bloku Michal Mejstřík jako významná postava akademického světa. Blok třetí, národohospodářská politika, Michal jako ekonom. A v bloku čtvrtém vás čeká překvapení, protože dnešním večerem to teprve začíná. Ale to si nechme až na závěr. Blok první, jak bylo řečeno, Michal Mejstřík, ekonomika, umění a politika. Ještě jednou vítám Ondřeje Hraba, prvního hosta a zároveň hostitele. Hezký dobrý večer, Ondřej. Dobrý večer. Ředitel divadla Archa, Jana Rajchová, sestra Michala Mejstříka. Hezký dobrý večer, Jano. Dobrý večer. A vítám Martina Kratochvíla. Dobrý večer, Martine. Začnu u vás, Ondřej. Michal Mejstřík, vaším spolužákem na Vysoké škole ekonomické. Kdo byl lepší student? No, rozhodně Michal, protože Michal vlastně od samého začátku věděl, že chce dělat ekonomii. A vlastně svým způsobem ty naše perspektivy se z toho oboru, který se jmenoval ekonomicko-matematické výpočty, dost lišily. Michal se skutečně věnoval ekonometrii, já jsem to vlastně bral jako cestu k sociologii, já jsem se spíš věnoval demografii a potom později sociologii a ta mě přivedla vlastně k divadlu. Ale to, co nás spojovalo, bylo právě to, že oba dva jsme měli zájem o umění a kulturu. A o tom jsme se spolu bavívali dlouhé hodiny a možná i noci. A vlastně Michal například... Vy jste jako spolužáci, že vstupují do řeči, chodili na kulturní představení? My jsme chodili na kulturní představení, na koncerty a vzájemně jsme se informovali o tom, co jsme viděli a co se nám líbilo nebo co se nám nelíbilo. A já třeba si vzpomínám, že u Mejstříku doma mi Michal pouštěl jazzové nahrávky, on miloval Chicka Coreu a Keitha Jarretta, že mě třeba pouštěl, měl desku se slavnými kolínskými koncerty Keitha Jarretta. Pro mě to tehdy bylo zjevení. A taky si pamatuju takovou věc, že Michal jednou přišel a říkal, člověče, proč ti lidi v tom divadle se smějou a tleskají? Vždyť těm komunistům jenom nahrávají. Vždyť oni, ti komunisti nevědí, ty narážky nepochopí. Oni vlastně jim dávají na vědomí, co je v tom představení špatně a potom to ti komunisti zakážou. Lidi by neměli tleskat a smát se v divadle a ty představení by mohly fungovat dál. Já jsem vzpomínal, že Michal ochotničil v Dobřichovicích. Vy jste ředitelem divadla Archa. Michal byl dlouholetým členem správní rady vašeho divadla. To nebylo dlouhé přemlouvání. Ale na druhou stranu to byla hrůza pro ekonomického náměstka, protože Michal
měl ten dar, že si takhle vzal naši výroční zprávu a ukázal prstem na čísličko, které třeba bylo špatně napsané, nebo které neodpovídalo součtu. A to v tomhle byl opravdu génius. On prostě těch 15 stran té výroční zprávy projel během půl minuty a vždycky na něco upozornil. Vždycky, a my jsme si říkali, to není možný, jak na to přišel. On se podíval na stránku a okamžitě. Takže Michal Noční můra pro vašeho ekonomického... To rozhodně Michal v tomto, z tohoto hlediska jako... Já si skutečně si myslím, že byl génius. Ona na Michalovi bylo obdivuhodné to, že on myslel na kulturu a zároveň uměl nekulturním lidem vysvětlit, že investice do kultury se vyplácí. To byla moje vzpomínka, když Michal přišel s námitkou, proč média více nerozebírají podporu filmu, investiční filmové pobídky před nějakými 15 lety, kdy Česká republika a filmový průmysl v České republice strádal právě kvůli neexistenci filmových pobídek. Pavel Strnad, zakládající člen Asociace producentů v audiovizi, další host, který bude vzpomínat na Michala Mejstříka. Pavle, hezký dobrý večer. Dobrý večer, Václav. Byly to investiční pobídky, které vás s Michalem spojily? Ano, my jsme se potkali vlastně v tom období po roce 2005, kdy my jsme vlastně byli zasaženi tím, že byly zavedeny tyhle ty investiční pobídky v okolních zemích, hlavně v Maďarsku, a to znamenalo pro český filmový průmysl velký propad. V těch následujících letech 2005-2006 vlastně nám došlo k velkému propadu a vlastně to ohrozilo celý filmový průmysl, protože ten z 80% je právě tvořen zakázkami pro zahraničí a vlastně tenhle ten propad a to, že ty zakázky šly do jiných zemí, vlastně ohrozilo všechny sektory filmového průmyslu a my jsme se snažili přesvědčit politiky, že je potřeba zavést podobný nástroj i v Čechách a měli jsme vlastně problém jim to vysvětlit. Až potom, co jsme narazili na Michala Mejstříka, který nám vlastně pomohl naučit se komunikovat s politiky a pomohl dát dohromady ekonomické studie, které ukázaly, jakým způsobem vlastně je taková pobídka návratná, jakým způsobem je vlastně výhodná i pro ten státní rozpočet, protože to přinese prostě zpátky mnohem více na daních a dalších poplacích, tak se nám to podařilo vlastně v roce 2010 se nám podařilo přesvědčit ministerstvo financí, že tenhle ten nástroj zavedlo v Čechách taky a vlastně od té doby to funguje. Takže tam jsme se potkali a vlastně to byla taková jako zkušenost, že se člověk vlastně z jiného oboru najednou okamžitě byl schopen vlastně dostat, tedy pochopit podstatu toho problému a najít, vyhmátnout to podstatné, co nám chybělo, jakým způsobem to komunikovat vůči státní správě, vůči politikům. Michal, bavili jste se často spolu o filmu, protože právě širší veřejnosti je Michal znám jako ekonom, ale méně už jako vlastně velmi kulturní člověk, který miloval různé druhy kultury. No to bylo právě hezký, co jsem si vlastně uvědomil teprve v okamžiku, kdy my jsme se pracovně takhle stýkali rok, dva, a pak jsme se potkali někde na premiéře a najednou jsme zavedli řeč jakoby na konkrétní film a zjistil jsem, že se velice, velice hluboce zajímá o film a překvapil mě svým hledem do filmu. Myslím, že tenkrát to byla premiéra nějakého našeho filmu a velice jeho podrobný rozbor našeho filmu mě docela překvapil a pobavil, takže to byla... A od té doby vlastně jsme se potkávali potom při různých příležitostech, na premiérách, na festivalu ve Varech, kam rád jezdil, a vždycky jsme měli si o čem povídat. No, doufám, že vám se do účetních knih nedíval jako Ondrovi Hrabovi. Naštěstí ne, ale vlastně to bylo, jakoby podroboval samozřejmě ty data, které my jsme poskytovali pro ty ekonomické studie, tak podroboval jako samozřejmě taky kritice nebo nějaký revizi, protože se svojí jako metodologií a s tím ekonomickým vědeckým přístupem. To samozřejmě, my jsme v tomhletom směru takový poučení lajci většinou, takže jsme byli pod drobnohledem. Děkuji Pavlu Strnadovi za vzpomínku na Michala Mejstříka. Pavle, hezký zbytek večera, díky. Díky taky.
Martin Kratochvíl. Byť Martine, vy jste studoval jakou vysokou školu? Vy nemáte ekonomické vzdělání. Ne, filozofickou fakultu. Tak vy jste s Michalem byli dlouholetí přátelé, vás snad představovat nemusím, zakladatel Bontonu, nejen člověk, který je kulturní, ale který právě spojuje kulturu s biznesem a vaše další zájmy. Kdy začalo vaše přátelství s Michalem? Tak my jsme byli takový souvěrci v té muzice, že jo, tak už tady padlo, co asi poslouchal, tak poslouchal Chicka Koreu a Hancocka, poslouchal i nás, chodil na koncerty, takže jsme byli velice blízko. A když se zakládal Bonton, jak jste řekl, tak vlastně byl jeden z prvních, který nám jako padnul do oka, že by to mohl šéfovat tu společnost. Jo. Takže jsme se scházeli ještě těsně před pádem režimu, protože Bonton byl založený ještě než padnul komunismus. No a tak jsme to jako dávali, mysleli jsme, že tehdy všecko víme a jako nám vždycky vysvětlili, že nevíme nic, jo, už tehdy. A on to ale uměl laskavě. No velice laskavě, ale a spíš to jako kočíroval do té akademické sféry, takže nakonec toho jako sešlo, ale byl toho svědkem. Ale já myslím, že ne, dobrý televizní vystoupení dělá vždycky dobrá peprná historka, a jednu mám, jo. Není to moje, ale mý ženy, která tady sedí, Markéty. A ta je výborná, protože ukazuje tu laskavost toho charakteru. My jsme v Bruselu měli pár koncertů a moje žena tam měla výstavu fotografií z Tibetu a z Nepálu. A letěla tam za náma. Šla k šaltru na letiště, ať to udělám hodně krátký. A teďka tam chtěla odbavit ty těžký foťáky, který sebou vezla. A samozřejmě tam byly velký problémy, že to nejde a že je to overweight, že to je nadváha a tak. A ona byla docela duchopřítomná, vzala telefon a volala předsedovi představenstva. Já nevím, jestli byl předseda představenstva, nebo aspoň představenstvu aerolinii. Ano, českému aeroholdingu, tuším, dozorčí radě šetoval. Senzační nápad a senzační, jako já bych si to možná netroufil, ale ona prostě zavolala. Říkala, hele, Michale, jo, a zavolala mu a on byl zrovna na sjezdovce ve Švýcarsku, jo, lyžoval. Říkala, ale musíš tě pomoct, tady prostě tvoji zaměstnanci, jako každý z nás ví, že jsou světelný leta vzdálenosti mezi tím člověkem u šaltru a předsedou představenstva. No a nicméně za pár minut to bylo vyřízený, jo, Ferrer sklapl podpatky a Markéta přiletěla z Bruselu. A já jenom rád tomu dodám, že to je jako kdyby zvolal Bill Gatesovi, že se ti rozbil počítač, jo. A on normálně to dal do pořádku. Takže si myslím, že to ukazuje takovou tu laskavost toho člověka a tu ochotu, že tohle to provést a já to na dosmrti nezapomenu. On Michal uměl pomáhat, byl laskavý. Ještě navíc vazba na fotografie. Teď se obracím k Janě, jako k Michalově sestře, ale zároveň galeristce, nakladatelce galerie Nový svět a že některá vlastně je spojena taky s fotografiemi. Mě a pro Jano zajímá, ten kulturní kapitál, který vy i Michal jako děti jste dostali od rodičů? No, to byla taková situace, teď jste mě nahrál tou otázkou. U nás byla taková speciální konstelace v rodině, že my jsme na Michal a já jsme byli spolu neuvěřitelně pevně provázaný. My jsme byli vlastně hození do života jako sami, protože náš otec pracoval v zahraničí a maminka byla vážně nemocná, bo tu jsme se spíš starali my, jo. A my jsme měli absolutní volnost, jako, ale Michal při své disciplíně od mládí to nikdy nezneužíval, ty volnosti. My jsme byli oba takový vlastně, já jsem o 2 roky mladší než Michal a my jsme měli takový pouto, okolo nás byla řada přátel, pak na vysoké škole tady Ondřej taky, ale my jsme byli taková kulturní složka, u které se scházeli všichni. Poslouchali se rádia, které se neměli poslouchat, že jo, a chodilo se a s tím filmem, co jsem tady vlastně poslouchala, tak ty předřečníky moje, tak to mě úplně nahrálo, protože já si uvědomuju zpětně, co všechno on stihl. On vlastně v době, kdy my jsme chodili na střední školu jako na Pražačku a pak na vysokou školu, já jsem taky studovala vysokou ekonomickou, ale ekonomii jsem se pak dál nevěnovala, tak my jsme chodili třeba právě na filmy, my jsme proseděli třeba z těch 7 dnů v týdnu
4 dny za sebou celý večery v Klimensky ve filmovém klubu. On byl neuvěřitelně sečtělej od mládí a vlastně tam, takže literaturu mě doporučoval jako mladší sestře. My jsme stále právě chodili na filmy a jeho zajímalo, on nebyl povrchní, to právě bylo takový, on se tím odlišoval od ostatních, jo, že když my jsme šli. Ale tam bylo obdivuhodný, že vstupuje do vaší řeči ten záběr. Že kdybych vám přesně měl položit otázku, byla to fotka, kterou Michal upřednostňoval, nebo film, nebo já divadlo? Já myslím, že neuvěřitelně tíhnul jako v mládí k literatuře a k muzice. To už jsem tady říkala Martinovi zrovna, ta vzpomínka na to, že on třeba chodil na beatový festivaly a mě jako 15-letou sestru tam bral sebou. Já jsem tam přišla z mašlí ve vlasech, s dlouhýma vlasama, starali se o mě ty kamarádi. Ale jemu to připadalo úplně samozřejmě, že musí všechno stihnout. Jo. Ale tam on se odlišoval v tom, že vlastně představení nebo tak skončilo. A ty ostatní, jak je zvykem, říká jako jo, dobrý nebo jako zajímavý, že jo, nebo tak. Ale ten Michal neustále vyžadoval diskuzi hned potom, jo. A ta diskuze se táhla tak, že samozřejmě někoho to iritovalo, tak brzo utek a my jsme třeba ještě do noci diskutovali i jak nad těma režisérama, tak vlastně on hledal vždycky logicky, proč to ten dotyčnej točí, proč se to takhle vyvíjí. A myslím, že to vlastně i poznamenalo celou tu další jeho dráhu. Neuvěřitelný bylo, že on vlastně, aniž by ho k tomu někdo dotlačoval. Samozřejmě rodiče si přáli, aby jsme vystudovali, ale on to považoval za samozřejmost. Takže když všichni se vrátili... Nalajnovali rodiče při ne, takovém zaměstnání? Ne, vůbec. Nám Michal si ekonomii vybral sám. Michal ještě na střední škole, já jsem vůbec netušil, že by jako, když studoval střední školu, že by se on ubíral tímhle směrem. To v podstatě jeho to začalo zajímat s přechodem na vysokou školu a plně se tomu pak úplně propadl té ekonomii. Jo. To bylo zajímavé. Ale neopouštěl samozřejmě svoje zájmy, i když už pak upřednostňoval, ale u něj bylo taková speciální věc, že my jsme přišli z těch večírků nebo někaď. A on si se ještě ke studiu, ale to nebylo jako, že by musel jako šplhom se učit. Ne, on se jako vzdělával, on potřeboval se ještě něco dovědět dál. A tím myslím, že vlastně to předeslalo všechno to další. On vlastně, já teda mám obrovský obdiv celoživotní k tomu jeho záběru a k tomu přístupu k životu, ať to bylo ke studiu, práci i k rodině. On to všechno prostě zvládal. Mně to je až nepochopitelný. Samozřejmě, když jsme si založili vlastní rodiny, tak už jsme se vydávali méně spíš při určitých příležitostech a tak. Ale on se zajímal o moji galerii, kterou jsem vybudovala, vlastně, že já jsem se věnovala výtvarnímu umění, podporoval to, jak mohl, chodil na vernisáže, sice on chodil pozdě, že jo, všude, takže doběh, takže my jsme zdržovali desítky lidí, aby vlastně to mohl on stihnout s telefonem v ruce, ale když ho něco zajímalo a myslím si, že on neupřednostňoval ani jako svoje jenom osobní samozřejmě příbuzenstvo, ale přátelé a pomáhal jak mohl, jako všude. Jo. A podporoval, že on byl rodilej optimista a udržoval to v téhle rovině, tu podporu. Martin Kratochvíl tady je dnes v dvojroli, nejen jako muže, který vzpomíná na Michala Mejstříka, ale muže, který společně s Tony Ackermanem bude Michalovi hrát. Ten repertoár je vybraný jak mezi těmi jednotlivými bloky. Budou to skladby, které... Hlavně, aby to nebylo moc dlouhý, aby jsme to všecko mohli slyšet, co tady dneska. Těšíme se. Jo.
Martin Kratochvíl a Tony Ackermann, kteří ještě v průběhu večera budou vzpomínat také právě těmi milými tóny na Michala Mejstříka. Sledujete večer MMM, Michal Mejstřík Memorial. Dostáváme se k druhé části. Michal Mejstřík, akademická činnost. Jak jinak spojená s Fakultou sociálních věd. Dalšími hosty jsou Tomáš Sedláček, Lucie Brindová, Eliška Krohová. Dámy, vítejte. Tomáši, vítej. Hezký dobrý večer. Děkuji, že jste hosty tady v divadle Archa. Tomáš jako jeden ze spoluorganizátorů dnešního večera. Michal, jako učitel, přísný, laskavý, co by si k tomu dodal? Já si Michala Mejstříka pamatuju od prvního dne nástupu na vysokou školu, což pro, myslím, všechny z nás byl jeden z nejzmatnějších dnů v životě, protože už nás nikdo neorganizoval jako na střední škole. A do toho veškerého chaosu, kdy se člověk vlastně zjistil, že vlastně nemá žádnou pevnou třídu a že se to furt střídá, že tamhle se věci musí hlídat, kde jaká místnost se přednáší a že už mu nikdo nebude držet za ručičku, tak do tady toho chaosu vlítnul doprostřed takový logistický hodiny od kolegyn ze studijního oddělení Michal Mejstřík a začal tam, on vždycky, když mluvil, tak měl ty ruce takhle od sebe. A takhle gestikuloval a začal nám tam vyprávět o tom, jak překládali knížku s Klausem a se Samuelsnem a you know a s těma svýma zavřenýma očima nás tam... Nás a to byla tam, ekonomie Samuelson a Nordhaus? To je taková Bible ekonomie Samuelson Nordhaus. Tenkrát se na to přísahalo a Michal Mejstřík to tenkrát překládal, což mi přišlo až neuvěřitelný. A Michal Mejstřík byl, já jsem teda na jeho přednášky nikdy paradoxně nechodil, myslím, že jsem byl tak zhruba na dvou, ale já ho znám zejména jakožto umožňovatele myšlenek. On byl, myslím, že to řekl pan docent Vošvrda o něm nejlíp, že on tam jako vždycky byl, ale nikdy tam nebyl. A jak on všude chodil pozdě, tak ale nikdy nepřišel pozdě opravdu, že by on jako nějak to dokázal odhadnout, že první hodina se stejně nic důležitého neřeší. Takže Michal Mejstřík pro nás, pro ten náš studentský ročník, byl člověk, který vlastně mě otevřel oči v tom, že je to přesně tak, jak si to uděláte. Takže v momentě, kdy jsme za ním přišli s tím, že by bylo fajn, kdybychom si mohli tam někde pořídit ohřívatko na vodu, na čaj, tak mu řekl, beze všeho, když si to zařídíte. A tady den jsou s Kulinkou, my jsme najednou zjistili, že se na té fakultě vlastně, když je to dobrý nápad, můžeme dělat, co chceme. Takže druhá věc byla, že bychom si chtěli založit e-klub, což byl ekonomický klub. My jsme, tenkrát to byly ještě začátky webu a od začátku jsme tam měli hrozně moc kliků, protože nám nedošlo, že ten e-klub ne nutně pro všechny znamenal ekonomický klub. Ale Michal Mejstřík nám řekl zase další větu, hele, když si to uděláte, tak já vás v tom podpořím, ale vlastně naučil nás fungovat na té malé fakultě způsobem, který se nám potom hrozně hodil do toho velkého světa. Když jsme po něm chtěli, no, ty jsi zmínil malou fakultu. Ona pak se z ní stala velká fakulta a musím říct, že my jsme vám, alespoň já jako obor žurnalistika, mediální studia, jsem vám Michala záviděl, jak Michal právě za ty ekonomy bojoval. Jako... My se nám záviděli Michala, my se nám záviděli Smetanovo nábřeží. Myslím, že jste měli zase opletalku. Myslím, že to bylo férový. A že ten Michal opravdu uměl něco, co myslím, že každý manažer nebo manažerka může o tom jenom snít, že to fungovalo i bez jeho fyzické přítomnosti, ale ten jeho duch tam byl vždycky přítomen. A ještě teda k tomu, co říkal pan Kratochvíl před chvílí, on byl opravdu všudy přítomný. To bylo vlastně neskutečný, jo, protože člověk se pohyboval po mnoha konferencích denně a všude potkával nějakým způsobem Michala Mejstříka, nebo v tom aspoň měl prsty. A ještě večer jsme ho často vydávali v Blue Lightu, kde si udělal čas i na takovýhle kolaudační, pak už večerní zábavy. Takže v tomhle tom byl Michal Mejstřík nejen génius, to, co tady bylo řečeno o tom, jak dokázal vychytat chyby, tak to samý nám dělal s diplomkama. On prostě vzal diplomku, takhle ji prolistoval a řekl, že na straně 68 je inkonzistence. Jo, a bylo to přesně tak, jak říkal on. No. Takže bylo mi velkou ctí, že jsem mohl být jeho studentem, že jsem se mohl počítat za jeho děti, jestli to takhle můžu říct. Ale určitě si myslím, že celou naši generaci plus minus 4 ročníky
ovlivnil tím svým neskutečným životním elánem a jak byl schopný opravdu žonglovat 18 věcí najednou. Ale vy jste mu to vraceli, k čemu se dostaneme s Eliškou a s Lucí v souvislosti s Institutem ekonomických studií a alumny, které Michal velmi podporoval a byl právě pyšný na to, jak vy jako ekonomové držíte pospolu. A Michal také velmi často vzpomínal na začátky CERGE a na jedno z pracovišť, které budoval právě na akademické půdě s Janem Švejnarem, který na něj vzpomíná. Dobrý večer. Děkuji za pozvání na dnešní oslavu života Michala Mejstříka. Rád bych se účastnil osobně, samozřejmě, bohužel nemohu. Michal byl kamarád, významný ekonom, člověk, který působil jak v teoretické ekonomii, tak v aplikaci do hospodářské politiky, podnikové sféry. Známe se 30 let a byl na zakládání CERGE, působil jako acting direktor. Člověk, který ovlivnil mnoho životů, ať už nás jako kolegů nebo studentů, odešel příliš brzo. Loni v létě, když jsme sešli na skleničku vína, tak jsme vlastně debatovali, co budeme dělat v dalším desetiletí. A nakonec teda podlehl covidu a je to samozřejmě strašně smutná událost pro mě, pro nás, pro všechny. A na druhé straně si myslím, že je důležité si uvědomit, že to byl člověk, který byl vynikající, unikátní idealista, který zrealizoval mnoho věcí, velikán, který se zapsal do dějin České republiky. A myslím, že je důležité vlastně dnešní večer vidět jako oslavu života. A děkuji za pozvání. A my děkujeme za vzpomínku Janu Švejnarovi. Přísahejme na vlastní. Michal Mejstřík, který právě na Fakultě sociálních věd naplnil přání spoluzakladatele Fakulty sociálních věd, sociologa Miloslava Petruska, insignie, které Fakulta sociálních věd jako druhá, dnes druhá nejmladší fakulta Univerzity Karlovy má. Rád bych pomenul právě na to, protože byl to profesor Lubomír Mlčoch, emeritní děkan Fakulty sociálních věd, který přišel s nápadem sbírky a pobídl mě a Michala Mejstříka, abychom tu sbírku uskutečnili. Pane profesore Mlčochu, vítejte s námi v divadle Archa prostřednictvím Zoomu. Dobrý večer. Dobrý večer. Vaše vzpomínka na Michala. Moje vzpomínka je vlastně z několika rolí. V roli podřízené jako vedoucí katedry, v roli nadřízené 6 let jako děkan a samozřejmě v nejdelší období vzpomínka na kolegu z institutu a z vědecké rady. Já jsem si připravil takové pojetí ekonomie podle Michala, jak jsem je pozoroval, jak jsem mu rozuměl za těch 30 let, co jsme se znali. Samozřejmě Michal teď nemůže už k tomu se vyjádřit a dát tomu nihil obstat. Takže je to na moje triko, jestli mu sugeruju, podkládám něco, ale je to můj pokus o to, jak jsem mu rozuměl. Je to jakási podoba desatera, která spolu vysvětluje ten úspěch, který za jeho ředitelování Institut ekonomických studií dosáhl. Michal věřil v ekonomii, ale v ekonomii vyváženou, exaktní i institucionální ekonomii, která zná své vlastní dějiny. Tady byla řeč o umění, ale v ekonomii se domnívám, že Michal nebyl pro umění, ale pro teorii, která slouží životu, to zná praxi biznisu. A i v hospodářských dějinách hledal poučení pro současnost. Jeho zkušenost z 90. let už byla taková, že hospodářská politika musí být podložena teorií, nikoli vazbou na politické strany, natož na konkrétní politiky. Ekonomii rozuměl jako teorii soutěže i spolupráce. Klíčová slova, klíčové role v ekonomii, to jsou spolupracovníci, partneři, konkurenti, rivalové, ale nepřítel se tam nevyskytuje.
merkantilismus v hospodářské politice, to je právě jedno období těch hospodářských dějin, merkantilismu se neuchylovali nikdy silní, cla a sankce jsou projevem slabosti. Tak rozuměl volnému obchodu Michal. Tady si odkazuju prvnímu šéfovi Světové organizace obchodu Renato Ruggiero, je známý výrokem, pokud přes hranice nepřechází zboží, časem přes ně přecházejí vojáci. Myslím, že tuto zásadu Michal také vyznával. Je férové, aby i silní, velcí, mocní platili daně tam, kde vydělávají. Ani giganti informačních technologií a komunikace, logistiky nemají být výjimkou. Jako na fakultě a na univerzitě se jedná o mladé. Budoucnost mají mladí. Studenti jsou vítáni nezávisle na zemi původu. Nezáleží na tom, odkud přišli, zda je to z Evropské unie, zda je to z Ruska, zda je to z Ázie. Co je důležité, aby byli pracovití. Čili Michal rozlišoval na studenty líné a pracovité, ne odkud přicházejí. Studentům je třeba se věnovat, dávat jim šanci, oceňovat je, ale v co nejširší svobodě volby jejich zájmu. A poslední tedy závěr toho je o umění odejít. Také je to řeč o umění. Nemyslím tady o tom odcházení, o kterém rozhoduje někdo jiný za nás, které není v naší moci, ale třeba umění odejít z role úspěšného ředitele. Umění odejít je všeobecně platné a všude vzácné a i pro ekonoma nesnadné. Domnívám se, že toto desatero je jakýmsi klíčem pochopení toho, proč na tom pracovišti, zejména v období ředitelování Michala Mejstříka, byl tak vynikající kolektiv a proč se toto pracoviště stalo vlastně v oboru, tedy při nejmenším magisterského studia ekonomie špičkovým v republice. Díky. Já děkuji. Mohl s Michalem spolupracovat. Děkuji profesoru Lubomíru Mlčochovi, emeritnímu členovi Institutu ekonomických studií, emeritnímu děkanovi Fakulty sociálních věd, který společně s Michalem Mejstříkem naplnil i odkaz Miloslava Petruska a insignií Fakulty sociálních věd. Pane profesore, děkuji, že jste s námi večer dnes byl. Děkuji za pozvání. A dvě studentky z Institutu ekonomických studií, Eliška Krohová a Lucie Brindová, jedna z konkrétně Lucie spolupracovala s Michalem na Leadership Forum a Eliška Krohová vede Institut ekonomických studií Alumni. Vy jste se vyděsila? Mě to jako překvapilo, ta souslednost těch slov. Že byste vedla Institut ekonomických studií. Tomáš zmínil, že na přednášky Michalovi nechodil, že nebyl jako absolventem předmětu Michala. Vy obě jste byli, popřípadě jakého? Jsme byli poctivější studentky, nebo aspoň já teda, já jsem chodila a je pravdu, že pan profesor měl ty přednášky opravdu specifické, protože rozhodně tam nebylo to, co bylo ve skriptech, to si člověk musel doštudovat, ale dozvěděl se spoustu věcí. Vždycky to vzal úplnou oklikou, vlastně zahájil tu přednášku tím, o čem měla být, ale pak jsme se vždycky dostali úplně někam jinam, takže bylo to strašně obohacující, strašně zajímavé. Občas až příliš náročné, ale rozhodně stálo za to tam chodit, Tomáši. No tak, Tomáš v něčem opakoval, ale to tady necháme stranou. Ale já, víme... já jsem nedělal bankovnictví. Já jo. To znamená, že on neměl povinné přednášky pro vás, pro všechny jako ekonomy a ekonomky? Ne, ale já myslím, že i když ne všichni chodili do té specializace, kterou pan profesor Mejstřík učil, tak i tak, jak to už řekl Tomáš, on byl prostě všude. On to ovlivňoval všechno a znal všechny studenty, tehdy jako naznal celou generaci. Zakládal si na tom, že vlastně s námi byl ve nějakém spojení celý náš postupně kariérní vývoj a život. A on byl v tomto opravdu strašně neuvěřitelný. On měl neuvěřitelný záběr všeho, včetně toho, že tedy udržoval tu síť alumny
a toho, že nejenom, že věděl, odkud kam se kdo posouvá na jakou pracovní pozici, ale jestli už je nebo není ženatý a případně kolik má dětí. A vždy znova to jako obnovoval tuto znalost na různých vlastně setkáních. A... Takže on nebyl tím kantorem, který si jako říká, já vím, ale nevím, kam má zařadit. On vám dokonce jako on počítal to... děti a říkal, tak v kolikáté třídě už přesně jsou? Přesně tak, přesně tak. On to naprosto perfektně všechno věděl. A samozřejmě jako tuhle tu networkingovou síť nám vštěpoval od těch studentských let, že je prostě důležité vytvářet a důležité jako v ní pokračovat. A on ji neuvěřitelným způsobem uměl naplňovat a využívat. A já bych chtěla říct, že jako pro každého člověka nebo studenta Michal Mejstřík byl prostě velký vzor jako profesor, kterého jsme všichni respektovali. A na druhou stranu on měl ten dar, že úplně stejným způsobem přistupoval k těm studentům a respektoval je. Já si pamatuju, když jsem byla v prváku, takže jsem samozřejmě do žádných jeho magisterských kurzů nechodila. Ale on prostě přišel a zeptal se prostě tak, paní kolegyně, co vy si myslíte? Na jednom jako z těch mnoha seminářů, které jsme tam měli s e-klubem. A prostě každému říkal, pane kolego, paní kolegyně, a myslel to v tom nejlepším... V tom nejlepším slova smyslu. A jakkoliv byl, měl ten obrovský široký záběr, jak už bylo dneska mockrát řečeno, všude chodil pozdě, tím byl pověstný, ale vždycky to stihl. Tak když přišlo na debatu se studenty, tak se klidně zapovídal u výtahu na půl hodiny a zajímal ho názor těch studentů. A zajímal ho jako detail. A on byl právě úžasný v tom, že z celého širokého jako příběhu nebo problému dokázal strašně rychle vybrat ten detail, ten klíčový prvek, který buď nebyl úplně správně, nebo by mohl být třeba problematický v nějakých dalších analýzách nebo podobně. A jako to svoje know-how, které prostě měl široké od společenského života, přes to umění po biznis, konzultantství až po tu akademickou část, dokázal vždycky jako slít a dát dohromady. Jak říkal, a pak jak vás zkoušel, to by mě teď zajímalo, jak náročná byla u Michala a my u Michala zkouška. Já už si to úplně nepamatuju, ale nějak. Oni byly písemné, ty zkoušky, co se tak pamatuju. A mě zkoušel ústně akorát u státnic, takže tam to bylo jasně striktně dané, čím se mám zabývat, takže tam nebyl prostor. Neodbíhalo se, že by státnice trvala hodinu a půl? To naštěstí ne, takhle nás nedusil. To. Já nemyslím jako dusil, ale Michal se uměl zapovídat, protože... To až potom. Ale on i když se zapovídal, tak i když přednášel, tak on si to uvědomil, že se zapovídal, že odběhl od té nitky toho výkladu. Tak vždycky znova ten příběh přetavil jako v názornou ukázku toho, co se ten den měl v té hodině probírat. Jo? Tak vždycky našel to pojítko zpátky a pokračoval v tom výkladu tak, jak se má. Takže ty košatosti nebyly na škodu. Kdybychom, Lucie, měli představit Leadership Forum pro nás jako laiky, kteří si neumíme představit, co to je? No já bych si myslela, že to je možná spíš na Tomáše otázka. Protože to bylo vlastně sdružení. Já jsem k tomu přišla, když už jste to měli deal založený, Tomáši. To byla taková série, řeknu, setkávání lidí, kteří měli pocit, že by se s tehdejším prostředím mělo to jako posunout na vyšší úroveň, proto je tam to leadership v tom názvu. A Michal Mejstřík byl velkou personou téhleté myšlenky. On tu etiku hodně v tom podnikání prostě podporoval, to bylo centrální. A to prosazování a kultivace toho podnikatelského prostředí pro něj bylo zásadní, takže Leadership Forum se točilo kolem, řeknu, debat a konferencí na téma kultivace českého prostředí podnikatelského. A tam byla navázána spolupráce s profesorem Stanley Nolanem, Tomáši, je to tak, který působí na Georgetownské univerzitě a měl právě osobní vztah, nebo má osobní vztah Stanley Nolan s Michalem Mejstříkem, protože v těch studiích v rámci transformace tuzemské ekonomiky a etiky byl právě Michal tím mužem. Je to tak, protože ty jsi vlastně s tím Leadership Forum spojen také. Jo.
To vlastně bylo na popud Václava Havla, když byl v Americe a požádal americké univerzity o to, aby pomohli našim podnikatelkám a podnikatelům v tom podnikat, protože to jsme tady neuměli, za těch 40 let se nás to nikdo nenaučil. Takže tady byla vlastně vyslána taková jako elitní delegace profesorů z Georgetownu, jako například profesor Stanley Nolan, který nás učil psát a číst a vůbec přemýšlet tímhle svým způsobem. A psali jsme jak pro Georgetownskou univerzitu, tak pro i jiné univerzity případové studie, jaký to je rozhodovat se v situaci, kde je slabý institucionální kontext. Professor Nolan, thank you for joining us. What is your memory? Thank you. It's my privilege and my pleasure to be here, long distance away in miles or kilometers, but close in spirit. I met Michal Maestrik first time in 1993-94, I think it was. It was one of my earliest times in Czech Republic. And already Michal Maestrik was a pioneer in the transition from central planning to market economy. He was well underway. He was always a welcoming person to me, a foreigner, and I owe a great deal of the share of my work-life career to him. He hosted my Fulbright fellowship at his institute in Opletlova 26, I think that's the right number, in 2005. And that semester there was one of the best years of my life. I really loved being in Prague, living there. Meeting with him, I can remember among some amusing times, always being welcomed in his office, a clutter and activity center. Michal Maestrik was the master of multitasking. He could talk on his telephone, sign papers from his desk, and carry on a conversation with me at the same time. And believe me, he could do it. I never felt left out. I felt included, but he was always so busy and getting so much done. And yet I felt I was part of his life, his work life. It was a magnificent. And every time I subsequently walk past Opletlova 26, I remember that very fondly. And one of these main points was his students. Several of them are with us right now. The Leadership Forum was begun by my colleagues in Washington, D.C. I was a part of it. Our mission was to contribute to the transition from central planning to market economy. And it would not have happened without Michal Maestrik, nor his students. Zdeněk Krudina is here. He was one of them. Tomáš was, of course, Radek also, and others as well. And all of us American expatriates temporarily in Prague were so impressed with the quality of these young people and the work they could do for us. They did case studies and made conference presentations, and it was a most amazing experience. So let me conclude by saying, as I'm talking to him directly, I'm sure he can hear me. Michal, you were needed by your country in those days when I was in your country with you. Your country needed you, and you were there. And you did what you could, and it was a great deal. And of course, what happened since those years in the 1990s and early 2000s is apparent for everyone to see. With that, I say goodbye. And thank you, colleagues here in Prague today, for allowing me to take some time with you. Mr. Professor, thank you for your words. Thank you very much. Profesor Stanley Nolan byl s námi a zavzpomínal na Michala Maestríka. Tím končíme druhou část našeho večera věnovaného Michalu Maestríkovi. Opět duo Martin Kratochvíl a Tony Ackerman.
Martin Kratochvíl a Tony Ackerman, kteří oddělují jednotlivé bloky dnešního večera. A přicházíme k bloku třetímu, Michal Mejstřík, hospodářská politika a biznis. A krom Tomáše Sedláčka, Ondřeje Hraba, vítám na pódiu dalšího spoluorganizátora dnešního večera, kterým je Radek Špicár, viceprezident Svazu průmyslu a dopravy. Hezký dobrý večer, Radku. A vítám Ditu Tesárkou, se kterou ještě budeme mluvit v té další části. Tady v této části totiž Radek je jediný, který je s námi v divadle Archa. Ostatní hosté, s nimi se opět spojíme živě prostřednictvím platformy Zoom. Tomáš to byl, který tebe seznámil s Michalem Mejstříkem, není-liž pravda? Je to Tomáš a to seznámení bylo úplně příšerný, musím říct. Já jsem si dneska ráno uvědomil, že vlastně většina lidí, se kterými jsem v životě navázal nějaký jako hodně důležitý, hluboký vztah, tak ten vztah začal strašně a Michal Mejstřík nebyl výjimkou. Já jsem se tenkrát vrátil z Washingtonu a Tomáš říkal, že mě musí představit profesoru Mejstříkovi s tím, že společně začneme psát pro Leadership Forum případový studie. A já si vzpomínám, že jsme byli v EIP, v kanceláři u Michala. A Michal se ptal, kdo to je, a Tomáš říkal, to je Radek Špicár, a Michal říkal, co studuje? A Tomáš říkal, mezinárodní vztahy. A v tu chvíli byl konec. My jsme měli hodinový rozhovor, ten Michal se na mě ani jenom nepodíval, neodpověděl mi na asi tři otázky, které jsem položil během toho rozhovoru, a když jsme odcházeli, tak se mnou nerozloučil. Takže my jsme vyšli ven z té kanceláře, já jsem říkal Tomášovi, s tímhle člověkem já nechci mít vůbec nic společného. A Tomáš říkal, víš, on k těm neekonomům má takový specifický vztah, ale když mu dokážeš, že něco umíš, když mu jako ukážeš výsledky svojí práce, tak on tě veme na milost. Ale Radku, že vstupuji do řeči. Takhle to začalo. To byl zas laskavý Tomáš. Možná on má k neekonomům zvláštní vztah a Špicarovi zvlášť. Nicméně jste pak spolu začali psát, nemýlim-li se, strategii hospodářského růstu společně s Martinem Jánem, je to tak? No, to totiž začalo tak, že jak mě takhle Michal podceňoval, tak ve mně zbudil obrovskou touhu mu teda dokázat, že v té ekonomii a v ekonomice teda něco... I absolvent mezinárodní vztahu může dokázat, přesně tak. Nakonec jsme ho, myslím, přesvědčili, takže nás společně s ostatníma najali na naší první placenou práci v Leadership Foru, kde jsme skutečně jako za peníze pracovali, to byla naše první dlouhodobá práce, první pracovní úvazek. A potom se stalo to, že vlastně tak, jak Michal dlouho zaměstnával nás, tak jsem potom já začal zaměstnávat jeho, protože když jsme s Martinem Jánem sepisovali vlastně první nadrezortní strategii hospodářského růstu v téhle zemi, když jsme byli na úřadu vlády, tak Michal byl jeden z těch klíčových lidí, který jsme oslovili a který nám s tím pomáhal právě proto, že on vždycky říkal, není dobrým ekonomem, kdo je jenom ekonomem. A my jsme potřebovali, aby ta strategie opravdu se týkala i sociální oblasti, oblasti corporate governance, nejenom biznesu a ekonomie, a na to byl Michal úplně ideální. Obracím se na Zdeňka Kudrnu, jednoho z výrazných absolventů Institutu ekonomických studií. Zdeněk Kudrna nám postupně v té akademické dráze cestoval z Vídně. Teď ho máme na Novém Zélandu. Hezký dobrý večer, Zdeňku. Hezké dobré ráno z Nového Zélandu. Tak přejeme hezké dobré ráno na Nový Zéland. Národohospodářská strategie, ty věci, které se týkají, protože vy jste jedním z těch nejvýraznějších studentů Michala. V čem je důležitý odkaz právě v rámci té národohospodářské strategie politiky, kterou Michal Razila chtěl, aby rozhodování politiků v oblasti ekonomie bylo koncepční? Tak Michal se v Čechách snažil zavést něco, čemu se říká regulatory impact analysis, neboli hodnocení dopadů regulace na podnikatelské prostředí. Je to přesně jaksi ten přesah z ekonomie do státní správy až do politiky, o který často usiloval. A je to přesně jaký to zhmotnění několika jeho unikátních talentů. Řada z nich už tady zazněla tento večer, ale ten možná nejunikátnější byla vlastně jeho schopnost přeměnit takovýto klasický český brblání, že něco nefunguje, v nějakou pozitivní změnu. Že jo? To bylo tak už jsme ho potkali jako šéfa IES, že když se naše studentská kohorta stěžovala, že některé přednášky by si zasloužily zlepšení, tak vás prostě vyprovokoval k tomu, abychom zavedli
systém zpětné vazby, který v té době byl unikátní ne na Univerzitě Karlově, ale dost možná i v Čechách. A je to něco, co je dneska standardní nástroj, to, co velmi dobře funguje. A vlastně podobné to bylo i se vznikem té komise RIA při úřadu vlády České republiky, kdy si čeští ekonomé tak dlouho stěžovali na nefunkční zákony, které třeba stále novelizovat a napravovat, až vlastně Michal vyzval k tomu, aby se přidali k jeho snaze prosadit systematické hodnocení dopadu regulace skrze tu RIA metodologii. No a v tom se vlastně projevil ten další Michalův talent, že vlastně spojit lidi, kteří by se normálně jinak nepotkali a přesvědčit je, aby spolupracovali pro dobro věci. Jako většina dobrých nápadů, ani RIA se nepodařilo zavést na poprvé, takže to prošlo několika pády a restarty. A tam zase byl další talent Michal Mejstříka zásadní a to byla jeho schopnost hrát dlouhou hru, že on vlastně neusiloval o to, aby všechno uspělo okamžitě, ale když nějaké myšlence věřil, tak nedovolil spolupracovníkům, aby se jí vzdali bez boje. No a v případě toho hodnocení dopadu regulace, toho byl vlastně takový malý, ale velmi podstatný příspěvek ke zlepšení českého podnikatelského prostředí, kdy ta komise RIA je dneska inspirací minimálně pro sousední země, je to standardní partner pro OECD a další mezinárodní organizace a je to prostě něco, kde se Michalovi podařilo dostat Česko mezi vyspělé země. Takže Michal, to bylo nejen o tom, že... Ano. Michal totiž také zmiňoval, když jsme spolu mluvili naposledy v prosinci, tak zmiňoval, že ho trápí, že ty dopady by bylo dobré ještě víc zkoumat a více právě věnovat. A myslím, že ho mrzelo, že ta práce by měla být dokončena. Tak to je jeden z těch nešťastných rysů české politiky, že vlastně když se něco povede a začne to vyčnívat, začne to být úspěšný, tak se to zároveň stane cílem nějakého tlaku, aby to tolik nevyčuhovalo. Takže to potom vede k tomu, že máme takový ty vlny, kdy se něco chvíli daří a potom vznikne protitlak a je tam právě důležitý to vytrvání a vlastně, aby se lidi dlouhodobě snažili něco prosazovat. A v tom byl zase ten talent Michala, že nejenom, že vybudoval to dobrý akademický pracoviště, z kterého si spousta z nás odnešla skvělý vzdělání, ale bylo to tam ten rozměr, který už popsala Lucie, že jak se snažil vytvářet tu síť absolventů a motivovat je k tomu, aby zlepšovali vlastně Česko i svět. Tak pro mě to má třeba i osobní rozměr v tom, že Michal mě přesvědčil, abych vlastně se účastnil práce komise RIA, když jsem bydlel ve Vídni a pracoval na Vídeňské univerzitě, takže jsem jezdil vlastně do Prahy jak na klavír, ale tehdy jsem netušil, že je to vlastně jakási příprava na mou kariérní změnu, nebo na Novém Zélandu vedu komisi RIA nebo její místní ekvivalenta. Zároveň tady mám možnost vytvářet novou generaci RIA nástrojů, že? Což je něco, co jsem v té době netušil, ale myslím, že Michala by to nepřekvapilo, protože on měl právě zase ten další jeho skvělý talent odhadnout, v čem by kdo mohl být úspěšný. Děkuji Zdeňku Kudrnovi a přejeme hezký dobrý den na Nový Zéland, kde je i díky Zdeňkovi velká stopa Michala Mejstříka. Zdeňku, velké díky. Děkuju. Abychom naplnili Michalův odkaz, ta národohospodářská politika, co při pohledu na současné Česko, Radku, chybí z toho, co Michal právě prosazoval, když mluvil o té národohospodářské politice, koncepci a jeho strukturované myšlení, které znali studenti Institutu ekonomických studií? RIA je jednou z těch věcí. Ta nefunguje dobře, teď byla hodně osekaná, už nemá moc velký vliv, takže to je potřeba revitalizovat. Ale chtěl jsem říct jinou věc, kterou jsme s Michalem často probírali, protože on byl velký fanoušek koncepcí a strategií, který bral opravdu vážně a podílel se vlastně i po té naší první na několika dalších, které vznikly. A vytvořili jsme si spolu takovou teorii, kterou já do dneška razím, že si myslím, že platí. A vždycky jsme s Michalem říkali, že Česká republika trpěla na začátku transformace s tím, že opovrhovala jakýmkoliv plánem a jakoukoliv strategií.
Protože 40 let to byly neustále pětiletky a nějaké strategie a tak dále. To znamená, v takovém tom bezbřehém liberalismu těch 90. let vytvářet nějaký plán a strategii, to bylo sprosté slovo. Takže my jsme vlastně první třetinu té transformace pohrdali strategiemi a nikdo je nepsal. Potom jsme si uvědomili, že to je důležitá věc, protože zdroje nejsou neomezené, navzdory tomu, co nám někteří premiéři tenkrát říkali, a je potřeba se zaměřit na něco a něco opravdu jako od A do Z dotáhnout. A docela dlouho jsme se učili psát ty strategie. Teď už je umíme skvěle psát, ale pak je tam ta třetí fáze, a tu jsme ještě nedokončili, a to je ty strategie opravdu realizovat. Protože my jsme se zasekli v bodu, kdy máme pocit, že strategie, práce na strategii končí tím, že se napíše, a nikoli tím, že se tedy zrealizuje to, co je v té strategii napsáno. Takže já si myslím, že ten obrovský odkaz Michala a veškerý té práce, kterou on na těch strategiích odvedl, je dostat se do té třetí fáze, vzít nějakou strategii z těch, které byly napsané, a bylo jich napsáno opravdu hodně, anebo napsat novou, to je jedno, ale opravdu jako pochopit, že práce na strategii končí tím, že se ta strategie realizuje, nikoli tím, že je napsaná. Ono, Michal obdivoval strategické myšlení a naplňování strategií jeho korejců. Když jsme se potkávali, tak už jsem se bál jeho otázky, byl už si konečně v Jižní Koreji. A to jeho pouto s Jižní Koreí samozřejmě bylo navázáno, když Michal byl předsedou představenstva českého aeroholdingu, spolupráce s Korean Air, kterou Michal pomáhal uskutečňovat. Na Michala teď vzpomíná velvyslanec Korejské republiky v Praze, Tae Yin Kim. First of all, I'd like to express the deepest condolences from my heart on the passing of Professor Michael Maestrich. And I wish to express my gratitude to Mr. Andrei Hrab and Mr. Tomasz Sedlacek for organizing the memorial service today, who enabled me to express my sorrow while funeral arrangements have been suspended due to COVID-19. Serving as the professor at Charles University from 1991, Professor Maestrich devoted himself to research and lectures. He was also an eminent scholar who led the Czech economy by co-founding Center for Economic Research and Graduate Education and served as its director at Charles University. An economic advisor to the Prime Minister, the chairman of the Czech Aero Holdings Supervisory Committee, and a member of Czech Supervisory Board. He also committed himself to addressing the COVID-19 crisis by serving as a member of Economic Advisory Team of the Central Crisis Staff and a member of the CoronaNERV 20 Expert Group, which aims to reduce the impact of the pandemic on the Czech economy. The relationship between Professor Maestrich and my country, Korea, started in 2011, when he was serving as the chairman of the Czech Aero Holdings Supervisory Board. During his tenure, he helped to lay the foundation of cooperation between our two countries, deeply involved in the Czech Airlines launch of first nonstop flight from Prague to Seoul, installation of Korean signs at Prague Airport, signing an MOU on cooperation between Incheon and Prague Airport Corporation. In particular, serving as honorary consul of Korea from 2016, he has championed the rock-solid ties between Korea and Czechia. Most notably, as vice chairman of the Czech-Korean Forum for the Future, he has been always at the forefront of providing wisdom and knowledge for the people who want to promote our bilateral relationship. Last but not the least, we'll never forget his valuable role when two Korean tourists were killed at a hotel fire in Prague in January 2018. He willingly coordinated with the Czech governments for a variety of measures, from the investigation to the return of victims to Korea. Just like my predecessors, I have been in close touch with Professor Maestrich for a lot of reasons. Last June, I visited his beautiful home in Dobrychovice, central Bohemia, and had a wonderful, unforgettable luncheon together with Mrs. Maestrichkova
at a cozy outdoor restaurant. I never thought that it would be our last in-person meeting. When I heard the sad news in January, just one day before our scheduled meeting, I was utterly dismayed and regretted our meeting had not been sooner. I believe his passing overwhelms not only me, but also all the Czech people with profound sorrow. Once again, I extend my deepest condolences and sympathies to his family and friends. I pray that Professor Mejstřík finally rests in peace as he fulfilled his lifelong calling. Thank you. A my děkujeme velvyslanci Korejské republiky v Praze za jeho slova. Jižní Korea, země, kterou Michal obdivoval a kam se rád vracel. Bylo obdivuhodné, nebo je obdivuhodné, jak uměl Michal mezi těmi jednotlivými oblastmi a sektory národního hospodářství přeskakovat a přitom nebyl povrchní. Začal spolupracovat i s Alessandro Pascale, vlastník a generální ředitel Matony 1873, protože Michal podporoval inovace a v souvislosti s Matonkou přemýšlel nad plastovými obaly. Je tady s námi Alessandro Pascale. Thank you for joining us. And what is your memory? Thank you. Thank you for allowing me to speak tonight. My experience with Michal is not being too long, unfortunately, a bit more than 1 year, but still was exciting and full of learning for me. As you already mentioned, we have been deeply involved into find a solution for our packaging, a circular system, a closed loop system for our packaging. And we studied for 5 years. And we study most of the aspect, the environmental, the technical, logistic. But one day I told to my people, look, we need to understand also what are the economics of a full circular system. I actually knew more or less. I had quite clear idea, but it was in my mind. And we need the proof, and we need also, let's say, precise value. My people immediately suggest, let's ask Michal. I say, well, would be nice, but I'm not sure he will want to, but he wanted. So they start to agree, and then came the moment of our first meeting after, let's say, the ambassador has done their work, and my people warned me he is a man with strong ideas and strong character. And I'm also a man with strong ideas, strong character. So I start to be worried about this warning, how the meeting could be, and if we would end up in a kind of arguments or crash of egos. But surprisingly, despite my worries, it went very well. I explained to him my ideas, the result of 5 years of studying and thinking and inventing, and he got it all. He got it all in the same moment. I always find people was challenging, trying to. He just made a couple of questions, couple of precision, and then he said, "I like it. I think I can do this study for you." I was shocked because it was the first time that someone understood everything so fast. And then when the study was ready, also the study was amazing good. Was perfect. Of course, I wanted to be a little bit more brave, some value to be, and I tried to say, let's change this or that. And of course, he refused. He said, this is my study. Take it as it is or leave it. And so after that, he started to fight for it. And that was not in any contract. That showed me, if it was necessary, that he was not a mercenary. He did what he believed in, and he was doing whatever then to make happen the right things, the things he believed on it. And so we went together visiting ministers, almost all of them, other entrepreneurs, all any kind of stakeholder, repeating our point of view. And it was amazing. It really
really supportive and really beyond any imagination, because his time is very valuable and the amount of time he dedicated to me is incredible, and I will be always grateful to him for that. So what we did together is something of very unique. It doesn't exist in our sector a full economical study of a circular system. It's maybe not easy to understand, but it's the future of the sustainability. And I don't know if in other sector has been done. And you know, and my sector is dominated by big company, big international Americans or European multinational company. None of them has done this. This has been done by us with him in the small Czech Republic, and we've been first. This is something that makes me very, very proud, and probably was making him also very, very proud. When I think about him, it reminds something that happened to me when I was at the beginning of my career. I was attending a forum for young leaders. And one of the speaker was Shimon Peres, pretty old guy. And he was talking to us about leadership, giving us simple, I was 25, I think, simple advice of how to drive our life. And after half an hour, I discovered that in the middle of all this, we were like 40, 50, 25 years old people, the youngest of all was Shimon Peres. He was the one who has the youngest spirit, who has the more willingness to change, to move all the characteristics we normally think are belongs to the young people. And I think Michal is the second person who gave me the same impression. He was deeply a young person. He had a big passion, he has a big enthusiasm, openness, and determination to change the world and to move it forward somewhere better, wherever it was. And I have to say, I also was shocked when I has been informed in the Christmas, during my Christmas holidays. And I only things I can say that we definitely lost one of our most brilliant leader, expert, economist. I don't know exactly how to define him, and definitely the youngest between all of us. Děkuju mnohokrát. Alessandro Pascale, vlastník a generální ředitel Matony 1873. Děkujeme, že jste si na nás udělal čas. Jana Gutierrez-Chvalkovská. Michal, krom pedagogické činnosti, akademické činnosti, nechci říct, že byl biznismen, ale byl i zaměstnavatel, protože měl poradenskou společnost EEIP a Jana, za kterou míříme do Dubaje, pokud se slyšíme. Hezký dobrý večer do Dubaje. Dobrý večer. Slyšíme se? Skvěle, děkujeme. Vy jste byla dlouholetou zaměstnankyní, teď jste senior HR manager v Red Hat právě v Dubaji. Michal byl jaký zaměstnavatel? Vzpomínali tady na ně studenti, tvůrci národohospodářských politik? Tak já musím říct, že jsem se jednak ztotožnila s tím, co už tady několikrát padlo, že profesor jako šéf byl schopen otevřít nahodilou zprávu, report nebo analýzu na nahodilé stránce, najít tam chybu, což samozřejmě dohánělo a dohání všechny jeho zaměstnance, nebo dohánělo vždycky všechny jeho zaměstnance, včetně mých šílenství. Ale já bych ráda vyzdvihla jednu vlastnost a jeho jako šéfa, a to byla důvěra, kterou v nás měl a kterou měl ve svůj tým a v to, že jsme schopni odvést dobrou práci. A to byla na základě téhle důvěry vlastně nás ani neměl potřebu nějak moc kontrolovat nebo nějak moc zkoumat, co děláme. Vždycky přišel, řekl nám, co je ta hlavní myšlenka, a pak nás nechal pracovat. A já jsem vždycky obdivovala, jak ta jeho důvěra v nás byla nezlomná. A to dokonce i v situaci, kdy někdy pozdě odpoledne profesor Mejstřík přišel do kanceláře a potkal mě přede dveřmi naší kanceláře, což u něj nevyvolalo žádnou zásadní reakci, a řekl, že si svoláme poradu, ať všichni zavolám, a
Já jsem v té chvíli byla na pikole, protože jsme utužovali kolektiv hraním na schovku. A v podstatě, když profesor přišel k sobě do kanceláře, tak jeden z kolegů vylezl z jeho skříně a druhou kolegyni jsme museli vyndat z krabice od tiskárny. A i přesto profesor Mejstřík ani na to nějak zásadně nezareagoval a popovídal nám, jakoby, co jsou další jeho nápady na projekty a nechal nás pracovat. A myslím si, že jsme jeho důvěru nesklamali. Ale musím říct, že já už jsem takového šéfa po něm neměla, kterého by asi nezaskočilo, že při svolávání se na poradu někdo vyleze od něj ze skříně a někdo jiný z krabice od tiskárny. A to jste mu dělali často? No, tak stávalo se to. Tak to bych chtěl v EAPP pracovat, tedy musím říct. Jano, děkujeme mnohokrát, přejeme hezký zbytek večera do Dubu a ať se vám daří. Díky. Děkuji za pozvání. Tomáši. Václav, na chvíli prohodit role. Já mám jít tam pojď, k tobě. Pojď. Škoda, taky... chybí nám režisér Michal. Michal, který by nás organizoval. My, když jsme to dávali dohromady a všem bych vám chtěl poděkovat za to, že jste si udělali čas a možná bych tak mohl trošku i poděkovat jménem Michala Mejstříka, tak nám přišlo škoda tě využívat jenom jako moderátora. Právě jsme si říkali, že bych si s tebou rád na chviličku vyměnil tu horké křeslo. A zeptal jsem se tebe a sám si zahrál na tebe. Jaký byl Michal Mejstřík jako host? Taky ti chodil pozdě? Ne. Michal naopak chodil včas, protože věděl, že v televizi jsou ty rituály, člověk musí podstoupit maskérnu a ještě si chtěl popovídat. A to jeho režisérství a to divadlo, v něm prostě bylo i to, protože mi kecal do dramaturgie. Jo? On se vždycky zeptal, jak budou ty okruhy, a on říká, myslíš, že to je dobře řazený? A pak byl skvělým glosátorem a recenzentem otázek. Já jsem na ten dnešní večer si procházel e-maily, které ze společné komunikace s Michalem mám. A jeden z těch e-mailů přesně byl, milý Václave, otázky dobrý, ale. A následoval telefonní seznam toho, co jsem nezmínil, anebo na co bych se měl zaměřit. Vzpomínáš si, jak jsi se s ním potkal poprvé? Záviděl jsem vám ho na fakultě. A tím, že vlastně patřím, že jo, v rámci oboru žurnalistika mediální studia k tvářím fakulty sociálních věd a nastupoval jsem stejně. Já jsem si vždycky myslel, že Radek byl u vás a myslel jsem si právě, že Institut ekonomických studií měl Radka, on byl nakonec teda Institut mezinárodních studií, Institut ekonomických studií a vzpomínali jsme, když si právě jako zmiňoval malou fakultu v roce 1991-92, kdy jsme vznikli jako fakulta sociálních věd, která se transformovala z fakulty žurnalistiky, tak Michal byl otec spoluzakladatel. Byl hrdý na vás jako na Institut ekonomických studií, když tady vidím další absolventky. A jednou jsme se střetli přátelsky, protože já jsem odcházel ze Senátu, protože mě trochu vadilo přejmenovávat fakultu sociálních věd na fakultu ekonomických a sociálních věd. To chtěl Michal. A víte, čeho jsem si na něm vážil? Že on, když věděl, že někde šel na sílu, jak chtěl přejmenovat fakultu, tak tím, jak byl vlastně velmi skromný, tak on, když jsem ho oslovil, že mě oslovil profesor Mlčoch, abychom konečně jako absolventi měli vlastní insignie a nepřísahali absolventi nebo studenti, kteří přicházejí do prváku a musí složit slib studentský, tak aby nepřísahali na žezlo filozofické fakulty. A když se žezlo filozofické fakulty čistilo, tak přísahali i na žezlo fakulty tělesné výchovy a sportu. To bylo prostě, jaké žezlo bylo kolem. No a Michal to jako nechtěl a mně se líbilo, že když já jsem říkal, hele Michale, prostě vy jako ekonomové jste nejlépe organizovaní, to, co tady dneska zaznělo, ten networking, to zasíťování, to, že na svoji fakultu vzpomínáte, což mě možná mrzí víc u mého vlastního oboru, že my takovou loajalitu a vděk té fakultě neprojevujeme. Takže Michal řekl, a myslíš, že já bych mohl být tvář? Vždyť já jsem vlastně jako chtěl přejmenovat tu fakultu a já na to nerad vzpomínám. Říkám, Michale, ale každý druhý profesor, kdyby měl tuhle životní zkušenost, tak by neměl tu pokoru. Takže jsem měl obrovskou radost, že Michal s námi a vlastně byl tím lídrem, který přispěl k tomu, že fakulta má vlastní insignie. Já bych chtěl ještě připomenout, že ty fotky, co tady běží, tak na jedné z nich je Michal Mejstřík se samotným Paulem Samuelsonem. Možná ta fotka za chviličku vyskočí.
Michal Mejstřík dokázal opravdu Českou republiku a nás jako studenty nosit pod svými křídly po celém světě. A tím pádem vám vyřídit i pozdrav od mnoho jeho přátel, který mi psali e-maily, a za všechny z nich Oskara Petra, který srdečně zdraví a s Michalem se znal od 16 let. A my bychom tento blok měli ukončit, tu třetí část, Michal Mejstřík Memorial, vzpomínkou jeho syna, Krištofa Mejstříka. A jak se říká, jablko nepadá daleko od stromu. Krištof, úspěšný biznismen, který prošel Švýcarskem, teď žije ve Skandinávii, vzpomínka Michalova syna. Dobrý večer ze Stockholmu. Když jsem se sem stěhoval před 2 lety z Německa, opravdu nečekal, že Stockholm se bude jevit tak daleko od Prahy, jak se jeví dnes. Takže aspoň na dálku virtuálně. Nejprve bych chtěl za nejbližší rodinu poděkovat za organizaci dnešní akce s tolika skvělými účastníky. A také bych chtěl se podělit o pár vlastních osobních vzpomínek. Když jsem pročítal osnovu dnešního večera, tak mi chyběla jedna maličkost, a to je Michal Mejstřík, ekonomie a sport. Sport byl vždy velkou součástí našeho života a asi proto k vám teď mluvím z kanceláře firmy Adidas, firmy, kde působím déle 10 let. Michal asi nebyl nejlepším tenistou, golfistou nebo lyžařem. Na druhou stranu dělal vše tyto sporty a další se nadšením sobě vlastním a také si o sportu velmi rád povídal. Sám jsem s ním měl mnoho složitých diskuzí ohledně toho, že on byl fanouškem Slávy, zatímco já jsem fanouškem Sparty. Na trochu vážnější tón. Zabýval jsem se také odkazem, který táta na můj život zanechal. A samozřejmě, že to, k čemu mě s mámou vedli, má velký dopad na to, jak dnes žiju svůj život. Vidím také mnoho paralel mezi mým a tátovým životem. Dám 3 příklady. Ekonomie a finance mě živí jako manažera mezinárodní korporace. Jsem proto vděčný za všechno to vzdělání a praxi, které se mi dostalo. Také mě velmi inspiruje práce s mladými lidmi v mladém kolektivu a sdílení různých životních zkušeností a učení se jeden od druhého. V tom se Adidas s mladou populací zaměstnanců velmi podobá tomu univerzitnímu prostředí, kde působil Michal. A nakonec mě samozřejmě také velmi motivuje práce a život v mezinárodním prostředí. A proto jsem vděčný, že mě rodiče dali do mezinárodní školy brzo po revoluci a já teď dělám to samé s mými dětmi tady v mezinárodní škole ve Švédsku. Závěrem musím říci, že jsem velmi pyšný, že díky tátovým širokým aktivitám může být jeho odkaz dále rozvíjen tolika lidmi a z tolika perspektiv. A nejen vlastní rodinou. A pokud si všichni vezmeme trochu toho jeho elánu, který ho proslavil, tak myslím, že to bude velmi dobré. Zdravím do Prahy a snad se brzy setkáme i osobně. A my děkujeme Krištofu Mejstříkovi, synu Michala Mejstříka. Následuje další hudební číslo. Martin Kratochvíl a Tony Ackerman, a po něm vstoupíme do závěrečné části dnešního večera. Thank you.
Tony Kerman a Martin Kratochvíl. Čtvrtá závěrečná část MMM. Michal Mejstřík Memorial. A čtveřice těch, kteří to dnes večer celé spískali, a tam nahoře to režíroval Michal. Takže ještě jednou Ondřej Hrab, Dita Tesárková, Tomáš Sedláček a Radek Špicar. Tak jste to spískali a končí to tím nebo ne? Michale, teda Ondřej nebo Tomáši? Tak já si myslím, že to nemůže takhle skončit. To jsme si řekli už vlastně hned, jak jsme začali tento večer připravovat, že to vlastně by měl být jenom začátek, že by to měl být začátek něčeho, co možná začalo tehdy tu noc, kterou jsme s Michalem prodiskutovali o tom, jaký má význam smích a potlesk v divadle a co to pro vlastně společnost znamená a co znamená ekonomika. A z toho vlastně se odvinul myšlenka, že bychom měli vytvářet nějaký seriál uvažování o tom, jaký vztah má kultura a jaký vztah má ekonomika navzájem. A pracovně jsme si to nazvali kultura ekonomiky a ekonomika kultury. S Tomášem a s dalším členem naší správní rady, Robertem Palmerem, jsme si tak začali snít o tom, jak by taková konference mohla vypadat. Tomáši, možná... A už si nespomínám, kdo to tam řekl, jestli to byl ty nebo pan Palmer, ale že bychom chtěli jednou, dvakrát, několikrát do roka udělat konferenci, na kterou by Michal Mejstřík rád přišel včas. Takže už to nebude vzpomínka na Michala Mejstříka, ale bude to jaksi v jeho odkazu debata o tématech, které byly tak průřezové jako Michal Mejstřík a jeho život samotný. Jestli chcete Ondřej oslovit, nevím, zda s námi je teď ve spojení živě. No, ano, Bob Palmer je. Rob Palmer. Ano, Bob je v Edinburgu a yeah. Doufám, že ho uslyšíme. Yeah, good evening, everyone. I'm pleased to be with you, but I'm actually speaking from Edinburgh in Scotland, the home of Adam Smith, the 18th century economist and moral philosopher. He was actually the pioneer of political economy, born very close to where I now reside. Whose classic work, The Wealth of Nations, is read by and studied by all students of economy. Both Michal and I have been members of the board of Arca Theatre, the supervisory board of Arca Theatre. And several years ago, after one board meeting, I remember a conversation with Michal, which turned to the subject of the relationship between culture and economy. Culture and economy, are they friends or in some sense enemies? Or maybe both friends and enemies? And Michal reminded me that both culture and economics are driven by values. They both speak of value, but generally from different perspectives. Culture and economics certainly move together, but does culture follow economic development, or is economic development directed by culture? And Michal also reminded me during that conversation that the debate, this debate, goes all the way back to Karl Marx, who held the view that everything is driven by economics, religion, culture. Another view, however, held by Max Weber, gave culture more credence. And now, in every country, including the Czech Republic, there's much talk about the economics of culture,
about the economic value of culture, of the economic impact of culture. And governments often justify their investment in culture in economic terms. Governments talk about the cultural industries. The term cultural economy has become very fashionable these days. But many artists believe that the economic argument for culture simply misses the point. It misses the point altogether because many artists believe that what is of value in art is that art gives meaning. It offers expression. It helps us to understand who we are and how we make sense of the world. Some feel that the economics of culture simply distort the idea of cultural value. So Michael and I agreed in that conversation that there are values that underpin both economics and culture. But the question we never got to in our conversation is, are these values the same? So as one of the future events, we'd like to follow on the discussions I had with Michael, perhaps a conference about the economics of culture and the culture of economics, a conversation between artists and economists, between those who inhabit the cultural world and those of the economic world. Michael would have liked that, and such a debate and discussion is needed now more than ever. So maybe ARCA can make that happen, an international conference on culture and economy dedicated to Michael Maestrich. And thanks again for asking me to say a few words here at this important memorial to Michal. Thank you. Thank you. Thank you very much. Robert Palmer, který je členem správní rady divadla Archa, a je důležité zmínit i to, že dnes je sice mezinárodním konzultantem v oblasti kulturní politiky, ale je také bývalým ředitelem direktoriátu pro demokratickou správu věcí veřejných a kulturu Rady Evropy. Už máte termín? Termín je 21. června tohoto roku a my doufáme, že v té době už divadlo aspoň částečně bude otevřené veřejnosti a že budeme moct pozvat na takovou konferenci aspoň pár diváků. A samozřejmě počítáme s tím, že podobně jako dnešní večer, že ta konference bude online a že se propojíme zase s odborníky z celého světa. Děkuji vám, děkuji čtveřici závěrečních hostí, Ditě Tesárkové, Tomáši Sedláčkovi, Ondřeji Hrabovi a Radku Špicarovi, kteří dnes organizovali tento večer. Velké díky. Děkuji vám, divákům, kteří jste byli tady v Arše. Poprosím Martina Stounim, kteří ukončí dnešní večer hudbou a dalším hudebním číslem. A děkuji vám, divákům, na všech platformách, na kterých jste sledovali dnešní večer z divadla Archa. Michal Maestrich, memoriál právě končí. Díky za pozornost a těšíme se někdy příště tady v Arše. Naschledanou.